To je první písnička, která mě vlastně zaujala. A obecně, nebo od zpěvačky Evy Farné? Od zpěvačky Evy Farné a celkově. I celkově. Já se na tvojí verzi těším. Pojď. Ocenit to, že já jsem nedokázala nikdy se to naučit, že bych zpívala jakoby o dva takty dopředu a vždycky jsem to chtěla naučit a ty to můžeš přirozeně, což ti závidím. A tohle to, je něco svého obdivu. Každopádně mně se líbilo to, jak jsi byla odvážná a jak v momentě, kdy přišla kamera. Tak ty normálně se prodávala naplno, víš, do té kamery, úplně zmizely ty lidi, 100 lidí zraně, a ty zmajila takhle do té kamery, to se ti bude hodit v showbiznesu, ale to je dobré. Takže máš dobrý předpoklady, jako.